Tak jo. Tak znova. Nevadí. Jo, tady se dalo jít. Ale tady byl někdo, jo, tady za tím zvonem, nebo prostě s tím světlem a já si toho vůbec nevšímám. Tak, guletky. A teď teda trefit dál, no. Nebo počkat, tady jsme byli, nebyli. Já už zase nevím, tyjo. Tohle je ono, ne? Co mám nedokončené? Tady krysy a tak. Jo, vypadá to tak. Tak umři, prosím tě, žebráku. Tady máme krysičku. Už nemáme. Tady byly tři, pokud se nemýlím. Takže pojďte za mnou, slečny. Ale ne všechny tři naraz. No tak dobře, jak chcete. Vy jste takové nedočkavé. Tak. Já, proč já nepoužívám ten meč? No, protože se bojím ho používat. Takže zatím ho používat nebudem. Aha, tady je hovínko. Tak já ho s radostí rozmetám, protože to je můj oblíbený nepřítel. Jaké vsteklé, prosím tě. To máš smrt, vsteklounku. Dobrou noc. Jo, tady ještě tenhle. A rožnem si lampičku. Ne, takhle. Takhle, ano. Hadisko. Hadisko nic nenechalo. No a tady to bude teda úplně bouřlivé zase. Pánové. Jo, už se činí. Já myslím, že na mě ale ty máš moje duše. Děkuji. Tak, Blood Echousky máme zpátky. Kde je ten druhý zase? Je dole? Já mám tady problém s těmahle mobkama. Malýma, oni jsou takový hube... No, tam nejdu. Takový hubení a jdou na prd vidět. No jo. Zkusíme to tady. Aha, takže o nic lepší, akorát tady teda nejsou ty zhovadilosti, které by nás zhodily dolů. Já tady po něm hodím tohle. Pojď za mnou, prosím tě. Já tady na tomhle tenkém ledě bojovat nebudu a nehodlám. Půjdeš za mnou? Nepůjde. No tak dobře, no, jak chceš. Vyhrál si. Máš, co jsi chtěl. Tak, co máme tady? Tamhle uprostřed hororový pán. Asi je tu sám? Kruci! Ty vole, ty je tak naspídované vždycky. Tak v nějakém psychiatrickém ústavu to po vás tak vyběhne. Teď nevíte, jestli to jde na koncert nějaký metalový, nebo vám to jde rozbít hubu. Teď samozřejmě nic proti metalistům, já metal miluju. Hele, ty ses tady nějak trošku jako zasek. Jsi v pořádku? Myslím, že mu je trošku špatně. No, tady nad náma je ten most, jak tam prostě tam je taková tajná, no, tajná lokace úplně ne, ale prostě dá se tam nějak dojít, bývá to většinou zeď, která na první pohled vypadá neprůchodně a já tam zase opět asi netrefím. No. Tak aspoň si otevřem tady tu velkou rakev. Krom mrtvolky tam máme očička, výborně. Tohle teda není průchozí. A budem doufat, že tady těch x dalších zvláštních hrobek taky nejsou průchozí, protože opravdu zkoušet jednu po druhé se mi nechce. Tady jsme nebyli. Nebyli jsme tu. Jak se sem leze? Jenom tady, to je blbost, aby se to lezlo takhle ze zhora. To už pak nemáme jak vylézt, že jo? Tam se nějak bude dostat. Ale jak? No vlastně víme, tam na nás vyběhlo těch milion krys, že by to s tím souviselo. S kama to bylo? Hele, jestli po mně někdo hodí. S tady má. Tady. Tady šéf kuchařky a krysičky a všichni.
Já to tady vylezu, radši já se bojím. Oni nejdou. Slečny. Tady. O, les, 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 les. No a já bych teď nejradši po ní chodila tohle. Jenže tam už nejsou ty výbušné věci. Takže je mi to prd platné, ale zabili jsme tím hodně těch. Oj, oj, oj. To je akční tady moc na mě. Umři, prosím tě. Tak, hýlneme si, je to dobré. Tady máme nějaké otrávené, nebo ne otrávené, ale kurz jsou prokleté. Nějaké prokleté blood jammy. Nebo jammy všeobecně. Tady jsou ještě minimálně dvě krysy. Ne pán s tou svítící věcí a no, už tady toho moc není. Pojďte za mnou. Šup. A. Ah. Pojďte za mnou, nesu vám kamarádku. Slečny. Děláte mrtvýho brouka? Jo, to je hovínko tady, aha. Jsem si říkala, proč se to nehýbe tak. Hej, počkej, hovínko, nech toho. To na mě zase zkouší něco. Ale neštvi mě. Máš smrt? A tady už je to, doufám, čisté. Tady je pán s tímhle. Tamhle je druhý. Hele, tady jsou dvě malé truhličky roztomilé. Ty mě taky neštvi, jo? Tak, co tu je tak super zajímavého? Že jsme kvůli tomu museli umřít. Nebo ne museli, ale umřeli. Tady jedna truhlička. Máme tu plíseň, výborně. A tady v druhé... Taky plíseň, super. Uj. Je, hele, tady jsou i mrtvolky. Tady je to takové různorodé, ta lampa svítí, nebo to je tak černé hrozně ta voda. Že ta lampa to vůbec neto. Tam je další hovínko asi a tady další pán s hákem. Tak, umři. Jo, tady je hovínko přímo u mě, takhle. Wow. Počkej. Jseš ošklivé hovínko, ale... Fuj, s tebou, umři. A proč z nich nic nepadá nějaký ten... vylepšovací kámen, jako to bylo v Dark Souls třeba. Někdy, že jo, tam ta šance byla taková minimální. Tyjo, co to je tady? No já vím, že hovínko, ale tady to skroucené na zemi. No, vypadá to zatím jenom jako kořen, ale kdo ví, co to je. Nebo kdo ví, co to bylo. Hele, neměj rapla, prosím tě. Však mě ani nevidíš, nemáš oči. Nebo kdo ví, kde má oči schované. Oj! Tady ta nazelenalá potvora, co fluše. Už jsi umřel. Hurá. Tak, já se radši hýlnu. Aha, tady je další mrtvolka a další hovínko. Kruci. No, aspoň bude mít na level, to vypadá. Pokud o to nepřijdem ještě, protože furt je ta šance, že jo? Hele, neštvi mě. Já jsem říkala, že si má nejoblíbenější potvora, jo? Tak toho nech, ať ní zůstaneš. A tady fakt ale úplně příšerná tma. Dobře, takže my jsme přišli s tadyma a ještě tamhle máme něco zajímavého pravděpodobně. Mechanismus otevřít asi nepotřebujeme, protože jsme ještě v mezi tom. Tamhle je pán akorát a to je všechno? Tady zase něco hýká. Je to střelivo. Tady nic není, dobrý. Tady tohoto zlikvidujeme. Co to tady svítilo, sakra? To byla ta jeho tá, ne? Jak měl tu lucerničku, nebo co mu to svítilo v ruce. No a tady je to už ale opravdu doufám všechno.
Vypadá to tak. Ještě tam byla ta druhá strana, kde byly ty sekáčky, ošklivé, pohyblivé, zavěsné, nebo jak to definovat. Jo, tak se přemístíme zase nahoru. Tak. Dáme si střelnou zbraň, když ji skoro téměř vůbec nepoužívám. A jo, je to tady. I když nám teď vlastně dole nic nehrozí, takže když spadneme dolů, zase taková tragédie to nebude. Já se bojím. Dobrý. Nějaký ten gemstone. Hele, tam je truhla, ale docela pěkná. A tam bude nějaký strašák za rohem, že jo? Ne? To je taková ta mikromístnost, kde vlastně to nikam nevede, ale můžete si vybrat truhličku. Tak, co to pro nás mají zajímavého? Další plíseň, výborně. Tak jo, a to vypadá, že to je teda všechno. Tady se to vždycky ťukne do něčeho. Foj. Dobrý. A teď jenom trefit zpátky, to bude problém. Vlastně s tadyma jsme přišli. Ne, počkej, to je ta blbost druhá. My jsme přišli ze spoda, z těch druhých dveří. Tady bylo hrozně moc krys, to není ono. Takže my jsme přišli s tadyma. Jo, já teď fakt nevím. Ale budu doufat, že ano. Jo, vypadá to nadějně. Vlastně mohli jsme zeskočit ze zhora, že jo, ale já to radši takhle poctivě. Ještě tam něco furt skučí. Vím, že tam je ta tajná lokace, kde se dá jít prostě někam a dostanete se nahoru na takový ten překřížený most, ale já prostě nechci riskovat, já se bojím. I když možná si to ukážeme, jenom si dáme level asi. Ať zas o tolik toho nepřijdeme. I když si dáme level, tak se to tam poresetuje všechno. Sakra. To je dilema. Tak co teď? Hele, tady se svítí ze zhora opět. Nejde to vidět. Co se dá dělat? Hele, jo, já se ještě vrátím, ať to máme úplné, nebo aspoň se o to pokusíme, jo. Já neříkám, že to je na 100%, že najdem tu cestu. Hopity. Jako vyvražděné to opravdu už máme úplně všechno, to vypadá, takže jsme to kruci měli najít. To tady je to celé od... Ježíš, aha! Tak už vím, co tady skučelo. Proč jsem si rozložila tu zbraň? Ví to někdo? Hele, ale tady je truhla, to jsme si nevšimli předtím, nebo já. Vy jste určitě naměřovali. Otevři to, ty krávo! Ne. Dobrý. Já to ještě zkusím profrčet tady v rychlosti. Koukneme se, co tady je. Třeba to bylo dobře vidět, ale já jsem prostě debil slepý a nevidím to. Tak. Kama by se dalo jít nahoru? Tady jsme byli. Není tu nějaký žebřík třeba? Nebo tady něco? Nevypadá. Jako nejpravděpodobnější by bylo, kdyby se prostě nahoru šlo tam jak. Přímo jakoby nad tou místností, ale. No já se tam zkusím podívat, kde jsou východy a vchody. A třeba to nějak odhadneme pomocí toho, ale teda nic neslibuju samozřejmě. Tady se nedá jít, nedá. A tady taky ne. A kde to bylo teď? Jo, tady asi. To vypadá. Já už nevím. Pravděpodobně tady. Jo, to je ono. Tady prostě nahoru se dá dostat, ale já si kruci nemůžu vzpomenout, jak se to tam dostávalo. Tady zase rozbiju bonfiry. Ale kuš, prosím tě. Tak, kde jsou nějaké dveře? To vypadá, že jediná, no, je tam vůbec přístupná cesta. Protože to teda upřímně moc nevypadá. To je možná fakt jenom na ozdobu. Když se kouknu sem, tak tam nejsou dveře, ne? Či tam nejsou dveře? Nejsou. Tam je to prostě slepé, zamčené a tady asi taky. Ty o těch těl, to je hrůza, zase to tady visí všude. Ne, tady se taky nedá jít a tady.
Taky ne, takže to je slepé prostě. Tady to je jenom na ozdobu. Dobrý, jak se to ruší? Takhle. Dobrý, tak v tom případě můžeme jít zpátky s klidným svědomím pravděpodobně. Já se ještě potom radši podívám na internetu, jestli to tak náhodou není. A já zase nevím, kam se lezlo. Asi tady půjdeme, jak jsou ty houpající věci a tady by se mělo jít dostat zpátky, že jo? Tady tuším tím druhým východem, tady má. Jo, jdu dobře. Tak jo, opět se vrátíme do snu, dáme si zase levlík a půjdeme na bose. Nebo respektive tu lampičku si vlastně můžeme vzít teďka, že? Po cestě. Vzali jsme si ji? Nevzali. Takže to už je bosák rovnou. Aha. Dobrý, dobrý. Tak jo, tak první k lampičce. Jsem poseroutka, no. Kde byla lampička, kruci? Tady. Tady musí být. Halo? Jo, dobrý. Do čeho půjdem? Toť otázka. Ale kuž. Buď to vytáhneme tady ty dvě věci na 25, anebo že bychom šli pomalu do Arkejnu. Tam to bude chtít vytáhnout tak na 15. Tak jo, dáme tady zatím 8. Vy, jak vidíte, tak nám to zatím zvyšuje akorát Physical Defense. A no, nevím. Nebo že bychom šli tu... Dáme Endurance. Pak dáme Vitalitu a pak půjdeme do toho Arkejnu. Jo, to zní dobře. To zní jako plán. Tak jo, my se přemístíme zase zpátky dolů. Vlastně já jsem se chtěla podívat na ty gemy, no, tak už nic. Ahoj! Ty mě tu vždycky vítáš, tak nadšeně, no jo. Tak jo. Tady to profrčíme. Uhý! Zase tam někdo umřel. A rovnou k bosákovi, nevím, kdo to bude. Dáme si Firepaper. Aha, Giant. To si zkoušej na někoho jiného. Hele, ty bys mě chtěl kopnout, viď? Ani prd. Oj. Chlapče. Neblbni. Kopanec. Ty jsi fotbalista? Teď ani nevím, jak jsem se vyhla té sekeře, jo. Oh. On nám lehnul, útoč do něj, dělej! Tady lehnul znova, výborně. Nemáme staminku, ale. Wow! Chlape, to byl zajímavý útok. Jedle jak ta jedle. Už z něho pěkně srší krev. No a je dole. Easy! A pozor. Padl nám z něho Hindleton Root Chalice, což znamená, že nám z něho padl kalich. A tenhle kalich nám teda dá jaksi přístup do Root Hindleton Chalice Dungeonu, což znamená, že bude generovaný, jo, a potřebuje to hromadu věcí, jak koukám. Pak tu máme teda ty Central, a tady jo, Central Root a Fumeru Root, vidíte, tak tady ty tři. Tři růd bychom si teoreticky mohli projít. Nesliboju, že to bude hned, ale projdeme si je určitě. Tak já tady odskáču do výtahu, šup. Tak. Layer 3. Ještě než půjdeme do té boční cesty, nám problikly dveře. Tak si tady zase opět vezmeme lampičku, ať nemusíme furt jezdit tím výtahem dolů, kde bychom náhodou umřeli. Tak. A tady to taky vypadá zajímavě, jenom tak nakoukneme. Tamhle je to zamčené a tady máme takovou obrovskou plochu na vyřádění, výborně, takže budeme hledat mechanismus, paráda. To jsme vždycky chtěli. Tak otevřeme si to tady. Tady je to zase zatočené. Už nám jde někdo tady nepřivítanou.
Tak, umři, nechal jsi mi něco? Nic. Kruci, pánové, kolik vás to je? Pánové? Víte, že to není fér? To je úplná přesilovka. Takzvaná cigánská férovka. Hej, pojď sem. No asi se není třeba nějak extra držet zpátky. Oni jako nejsou nějací extra těžcí. Obzvlášť teď, když jsme se zase nalevlili trošku. Už tam běží někdo ze zadu. Ty se tady nenaparuj moc, jo? Au. Ty vole, co to máš za damage? To je docela velké. A ty jsi tady nějaký očarovaný, hele. Nezlob mě. Hele, truhla. A loot. Může střelivo. A on už jde další, výborně. Tady ti čaruje ta zvonečková, viď? Další oči. Do zásoby. Tohle je asi z druhé strany, co? Jo, jo, jo. Tady je pívík. Ale nějaký slabý, takže... A jo, ale dal nám blood gem zase. Tak, nějaké ty krabice. Tohle je teda slepé. Ježiš, chlapci, kolik vás tu je? Wow, wow, wow. Jsi nějaký naštvaný, ale... Nech toho... Nestresujte se, lidi, není to zdravé. No a proto hraju Bloodborne, že jo, abych se stresovala. Tak, umři, prosím tě. Jo, tady jich je zase. Tak, tady to zlikvidujem, tebe rozbijem radši. Tady nic není. Ahoj. A. Počkej, jo, zase neblbni. Tak. A tady je taky slepá. Jo. Umři. A ještě tady někoho máme. Aha, máme jich tu víc. Výborně. No, pojďte za mnou, kruci, kolik vás je. Tady jsou naštěstí jenom dva. Tady jde další. Hej, pojď sem. Já musím jít zlikvidovat tu paní, protože tohle je nesnesitelné. Kde je? Tady je, rovnou dole. To by jako nešlo, no, tomhle jsme se nedomluvili. Tak a pravděpodobně bude ještě jedna nahoře, to se hned přesvědčíme. Tady teda není. Jo, jasně, že bude nahoře, protože tady se vykástil zase jeden. Jo, je tady a takhle to pochoduje. Wow, wow, wow. Healuj se. Dobrý. Ty vole, já nemůžu nic dělat. Ty krávo. Nepříjemní pánové, fakt že jo. On to háže dvakrát ten zmetek. Jo. No tak, dobrý. Ošklivý pán. Střelivo. Blatvialky. Tady je to slepé, tady se dá jít pravděpodobně. Tady je zase tahle ta... Ty vole. Akorát po mně vystřelili. No dobře, ale mě se tady nechce teďka šašit. Sem ještě se vrátíme, ale já se chci podívat sem prvně. Je to tady všechno. Ať to máme tady z krku. Uhoho! Tebe jsem si nevšimla prvně, hele. Nebo úplně jsem na tebe zapomněla, spíš takhle. Bladvělky. Tady je past, asi. Možná. Tady teda nejde jít. Tady máme bordel nějaký. Dobré, tak tady to vypadá, že to je vyčištěné. Hele, tady je moment, další past asi. Jsou tady ty spínače, nebo ne? Kdo ví? Tak jo, a my se teda vydáme sem, asi přímo nahoru. Aha, tady je loot ještě.
Bone Marrow Ash na střílení, takže možná to bude nějaký bosák, u kterého se vyplatí po něm střílet, nevím. Tak, co tu máme? Vázičku. A kolik tu teda máme cest? Můžeme jít sem. Tady nic. A tady taky prd. A opět tady ty fialové svíčky. Dobře. Nebo ne ani tak svíčky, jako spíš ty plamínky. Wow! No tak. A to se mě jako bude všímat ten druhý. Dobře, už jsem mě všimnula i ten první. A ten snad dokonce i přijde. Ne, on bude střílet, že? Ach jo. Wow. Dobrý. Tak. Takhle zblízka se netrefíš, víš? Ten nám nechal střelivo a tady ten dole. Ten dole, jo, tamhle leží a taky nám něco nechal. Každopádně my si otevřeme tohle. A pokud se... Of. Jsem myslela, že to bude nějaká z těch částí, kde už jsme byli, ale evidentně ne. Wow, počkej, počkej, počkej. Dobrý, uf. Potvoráci. Tři bladvělky a tady máme... že se vůbec ptám. Další plíseň. Dobře. A tady máme kolik cest teda? Tady už žádnou. Tady jsme přišli a tady je taky prd. Dobře, takže asi půjdem dolů. Hrozí nám tam něco? Budu doufat, že ne. Tak. Lůteček. Další střelivo. Aha, tady jsou dveře. A to jsme teda tady ne, úplně na začátku. Jo, tady jak jsme si to vymlátili pěkně. Dobrý. Tak to máme zkratku a teď nám teda zbývají tady ty dveře. Už to nejsou žádné, že? Ne. Co to je za sochu? Ono to nemá hlavu. Má to takový zvláštní hábit. Tak tohle nevím, co znamená upřímně. Oh, to jsou pěkné dveře. To bude taková ta velká rozlehlá místnost, kde bude hodně, hodně truhel, pravděpodobně. To je ono. Pojď sem. Wow. Slow poisonek. Ne. Ne, děkuji, ano. Tady budou trhličky. A tamhle, co to je? Tam jsou dva? Ale ne. Každopádně je tam ten psychouš a ten normální týpek. Normální v rámci možností. Dobře, ani jsem po tobě nemusela házet ten kámen. Akorát jsem tě tím naštvala, jak vidím. Počkej. Oh! Ne, zpátky. Uf. Ach jo, dobrý. Já se omlouvám za můj výkon. Jaj. Hele, hele, nejsi ty past? Vypadá to, že ne. Tak jo. Tady teda není truhla. Tady je tenhle pán, co on má v ruce hák. No, to bude v klidu. Jo, paráda. A co se tu skrývá tak důležitého? Rituál plat trojková, dokonce tři kusy. To je fajn. Pardon, to samo. Tady nic není? Dobře. Tak na druhé straně. Neprovokujte mě.
panáčci. Další plíseň, jestli je to plíseň, protože já už ztrácím souvislosti. A tady je... Tady je Rituál Blood trojková opět. Dobře, evidentně ji budeme potřebovat. A tady už teda nic asi není. Takže se vydáme zpátky, ještě to tu pořádně prošmejdíme, jestli tu není nějaká cesta, ale ono to vypadá, když jsme si tady otevřeli tu zkratku, že to už asi opravdu bude všechno. Takže já bych se vydala dál. Teď jenom tam trefit, kruci. Musíme najít lampičku. Ježíš, tady je to tak rozlehlé. Tady nic. Hopity. Počkej. Orientace. Orientace level Miss Repulsive. Tady byly ti otravové, to jsme vyvraždili vlastně všechno. No a tohle jsou boční dveře, ne? Nebo já už vůbec, ale nevím teďka. Ach jaj. Fajn, hledáme začátek. Jako v nejhorším se můžeme portnout papírkem. Tady je ta zakroucená cesta. A tady je tohle. A ta zakroucená cesta nás vede sem. Ano, správně. Dobrý, jsme tady dobře. Pěkně. Tak jo, tady je lampička, máme 14 000, já nevím, jestli jsme si neměli dát jít do levlík. No stejně potřebujeme lahvičky, ale já se chci podívat ještě sem. Vlastně tady si to můžeme vyčistit ještě, no. Jo, tady nevypadá, že by někdo byl, nebo je? To samo. No, ale tady je žebřík. Pardon. Tady je někdo. Velice nenápadný. Ty jo, neházej po mně ty nožíky. Otravo. No, otrávené jsou, to je pravda. A tohle dává otravu, dobře. Tady zase něco svítí ze zhora. A tady je cesta. Takovou trubkou pomalu. A jinak to je všechno? Není tady žádná jiná cesta? No vlastně ten žebřík, že? Tak já nevím, já bych šla prvně asi po tom žebříkovi. Ještě tady zkouším dveře. Ne, nejsou to dveře. Fajn, a jdem teda hledat mechanismus. A pak nás čeká poslední bosák, pokud se nemýlím. Mám takový pocit, že by to mohl být Bloodstar Beast. Tohle je z druhé strany, tak to máme vyřešeno. Tady mi asi půjdeme zpátky. Ale no tak, do ohniště zrovna skákat nemusíš, kočičko. Takže půjdem tady tou divnou věcí, kde asi chytneme teda nějakou otravu nebo něco. Nebo po nás něco skočí. Jasně, že je tady otrava, kruci. Tady bude asi koule putovat, co? Ne? Ne? Ne, tak ne. Wow. Kolik je tady potvor? Aj, sakra. Tamhle je pán s ohýnkama. Ale ten se otočil. Nahoře stojí někdo. Tady je tenhle ten s tou puškou. Jako je tu tma, takže oni by teoreticky měli vidět stejně blbě jako já, takže... Jde mu zkusit dát backstep. Dobrý. Střelivo. Teď je tady ten fireman, tamhle jsou nějaké dveře další. Všimne se mě? Oj. Nevšiml. Ani si mě nemusel všimnout. Dobrý, to by bylo. To ze zhora se mě stále nevšimá. Je to vůbec člověk? Není to past? Co to sakra? Dobře, tady nic není a tady jsou teda dveře. Nejsou z druhé strany? Nejsou. Tady to vypadá, že to bude průchozí. Ale ne. Nestřílej po mně. Dobře, tady nejsou dveře. Nejsou.
Pojď dolů, kamaráde zlatý. Šup. Ježiš, ty jsi mi chyběl, fakt. Dobrý. To byla rychlá práce. Au. Nechal nám Sage Wrist, další takovou tu kouzelnou ruku, nebo jak to říct. Hele, tady je mechanismus, výborně. Tak to bysme měli, paráda. To nejtěžší máme za sebou asi, řekněme. Tak, tady nic. Taky nic. Tak, jdem to zkusit tady dál, teda nahoru. Se bojím, takže si dám heal. Tam něco zase stojí. Co to je, kruci? Tohle je fakt past? No dobře. Další bone marrow ash. Dá se to targetnout? Ne, to je taky past. Kolik je tady těch pastí, sakra? Já mám takový pocit, že tady ty pasti ani tak nevadí, jako spíš, že někdy šlápneme na zem a vykástíme tím hromadu dalších nepřátel. Takže nebudu chodit... Wow! Doprostřed. OK, takže oni pálí, chlapci, po mně. Jo, tady je těch spouštěcích mechanismů hodně. Oj. Co jsem to spustila zase? Jo, nic, ono se to spouští, ale protože ty pasti už nestojí, tak to vlastně nemá žádný efekt. Mám je vyvolat? A nic. Tak asi to není past. A tohle? Tohle je nám přístupné. Kde pak to jsme? A, to jsme tady, ano. Fajn, tak tohle máme taky hotovo hrozně rychle. Ještě bych se šla teda podívat tady do té divné lokace trubkoidní. Protože tam to nemáme celé. Já už nevím, co tam bylo. Paměť a la akvarijní rybička. Hele, tohle není náhodou přístupné. Není. Dobře. Oj, hnusy na zemi, hnusy všude. Tady jsme byli. Tak, ale nebyli jsme tady vzadu. Wow! Chlape, klid. To bude v pořádku. Nemusíš být vzteklý jak já. Hele, loot. Ojeje. Jede koule? Kam jede ta koule? Kam to jezdí? Musíme to vykoumat, ať mě to tady nezabije. Ale teoreticky tady by to nemělo jezdit, no, to jezdí tamhle. A napadá s tamá? Ano. A jezdí sem. Tak prvně bych šla asi sem. Doufám, že mě to nic nezabije. Piví! A tady není žádný nepřítel? Je vidíte ty blood jammy, si musíme prozkoumat. Co to je za chudáka pejska? Oh. To jsem snad ještě neviděla, že by to byla takhle kostřička jako. Nebo kostřička úplně ne, spíš taková anorektická. Anorektický náznak kostřičky. Kruci, já mám zase dneska blbé keci, že? Pardon. Tak a poletíme až sem. Já doufám, že to je nějaká... Je, tady je zacházka. Tam je truhla. Pan s puškou. Je to tady jakési... Au! Větší a ten pán vůbec není slepý. Hello! Tak, umři. Dobrá práce. Tady je druhý pán, pojď sem. Šup! Tady. On je úplně slepý? Není. Hej. Nech si to. Ale tenhle už na mě zapomněl. Pane. Vaše paměť, to je hovado. Vám vůbec neslouží, jak by měla. Tak tohle máme. Tady nějaký bordel. Dobrý, nic. Tady nic. Tady pána zlikvidujeme.
Další střelivo, ok. Mám to? Mám to. Tady nic. Co to bylo? Tam něco probliklo červeně, já mám z toho strach. No a tady máme teda truhličku jednu, tam je Ritual Blood, ale dvojková jenom. A tady máme... Tady máme další Ritual Blood a tentokrát trojkovou, ok. Já se ještě podívám, jestli tady náhodou není další cesta, ale ne, to vypadá slepě. Fajn, tak počkáme, až budeme mít volno v uvozovkách. Tak. A to je asi všechno. Jestli jsem někde něco přehlédla, tak se omlouvám. Ale řekla bych, že to je všechno. To prdele! Já se omlouvám. Tady je zase to debilní klíště. Mám to riskovat? A počkat, jako, já to nechápu. Můžete mi někdo objasnit, proč se tady ty klíště to jako zjevují? Když to tady vyvraždím víceméně. Docela slušně. Dobrý, tak tohle bylo lehké. No je to pěkná otrava, teda musím konstatovat. Antidoty jsme tu zapomněli. A to je teda všechno. Vypadá to, že jo. Tady jsme byli, tady ne. To se asi spíš vrátím, že? No a půjdem tady. Foj, foj, nešlapej na to. No a já bych se opět vrátila a dala bych si, nech toho, levlík, nebo vlastně tady se podíváme, jestli máme nějakou lampu, ale už bychom neměli mít, teoreticky už by nás měl čekat jenom ten last boss. Aspoň myslím. Možná tam bude ještě bonusová lokace, ale ta by tam už být teoreticky jako neměla. Tady nic, tady budou ty dveře a ne, nejsou to žádné bonusová dvířka a tady už bude bossík, viď? Jo, takže já si jako správný připosran vrátím a dáme si levlík. Hop, máme to přímo naproti, takže paráda. Tak, a můžeme se vlastně podívat i na ty blood gemy, takže... Až, jako, ať na to nezapomenu hlavně. Takže fortify nechci, chci repair rozhodně. A dáme si tady nějaké blood gemíky, takže co jsme našli lepšího? Tady evidentně nic. Tenhle dává fire attack a tady taky nic. Tak zkusíme mečík. Tak to taky nevypadá. Hm. Tak to je ale slabota, pánové. Já se ještě mrknu sem. A máme tu oči, můžeme si koupit oči, jakoby, jakožto materiál do čelist dungeonu, ale to dělat nebudem. A já se jdu podívat, kolik potřebujeme na level, protože už to zase nevím. Myslím, že něco přes 20 tisíc. 20 777, to je pěkné číslo. Takže sežereme nějaké konzervy. Sežereme tady tu sedmičkovou třeba. A, vyšlo nám to pěkně, dobře. Ano, prosím tě, slečno. A do čeho teda půjdem? Já nevím, já bych tu vitalitu vytáhla na 25, když je to taková jako rozežranost. A hlavně to srabácké a všechno, ale já jsem prostě ráda, když mám tady ten základ 25 a tak. No. A zpátky do dungeonu. Hele, my máme nějaký pěkný... Co to tam máme za ten? Máme nějaký buffík. Z nějakého blood gemu. Já si jenom mrknu. Co to je? Hele, tady stojí duch se mnou. Ježišmarja. Normálně physical attack. Physical attack boost. Rally potential. 1,8%. To ještě nevím pořádně, co je. A máme to na obou slotech. A moment, to se nám, jo, to se nám píšou všechny, jasně. Dobrý, dobrý. To se nám píšou všechny tři naraz.
To je pěkné zhrnutí. Já jsem se toho nikdy nevšimla, že to je zhrnutí celé kruci. Doufám, že jdu do špatného, ne? Do správného, ale evidentně jo. Jinak se omlouvám, že vlastně Bloodborne není tak často, jak jsem původně zamýšlela. Chtěla jsem to mít každý druhý den, ale prostě teďka ta nálada dost jako ubyla, co se jakoby chtíče nahrávání týče, to se rýmuje. A jako teď se mi to vrací, ale prostě bývá občas jednou za čas takovéhle období a já nemám prostě chuť se s tím zahazovat, stříhat s tím a radši než vyprodukovat něco, co není podle mých představ, tak radši netočím nic. No, jdem na to. Firepaper, je to Bloodstar Beast, hm? Počkej, on má kolem sebe poison? To snad ne. No jasně. On má tady tu poisonovou vodu okolo. No tam si skoč a otrav se, ale ono to na tebe neplatí, viď? Tak já nevím, co budu dělat, jestli tady s ním se mlátit. Wow. Co to máš za damage? Ten jaký jsi silnější. Ach jo, to je otrava. Musíš dělat furt tohle. No, tak. Teď jsem ti mohla dát trošku na čumák, aspoň trochu. Ježíš Maria. Jsi jak nějaký naštvaný bík. Oj, teď tě trošku rozhodilo, viď? Ojeje. Bude dávat poison, když do nás sekne, takže to je nemilé. Pravděpodobně se tomu jako vůbec nevyhnem. Wow. Teď jsi mi dal prostor, prosím tě. To zase neměl dělat. Teď popojedem, protože on bude dávat poison na zem kolem sebe. Kde je? Jo, tamhle bouchnul. Tady jsem! Halo! Pojď za mnou! Rychleji by to nešlo. Mě tady vyhoří firepaper mezi tím. A výborně. A máme slow poison. Můžeme se healovat mezi tím. Aj, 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 aj. A jsem mrtvá asi. Chlapci. A děvčata. Nevím teda, kdo z děvčat tohle sleduje, tuhletu sérii. Mám takový pocit, že nikdo. Wow, ještě on takhle bouchá, to ani nevím. Don't be greedy! Couvej! Kočičko. Ne! On mě čapnul, no tak teď umřu. Umřela jsem. Ne! Ještě jsem si mohla dát heal, ale... Protože jsme měli ten slow poison, tak na nás dotikal. Já prostě jsem člověk, co hrozně zmatkuje, takže absolutně nebude stíhat dát fight paper, pak překliknout na antidoty a dát si antidoty. Já se omlouvám, ale takhle to u mě prostě nepůjde minimálně ne po nějakých, já nevím, kolik hodin máme nahráno, 300. Docela mě štve, že PlayStation tohle neměří. Ale já tohle tak zvládnu po 1000 hodinách, typuju. Dobře, jdem na to. Koukám, že máme už 15 insight. To je pěkné. Takže pak toho nemusíme moc žrát, aby jsme si ukázali vliv insightů na město. Jo, a ani jsem se do něho jednou netrefila, no. Pojď! No, Toro. Možná by bylo občas lepší ten meč na tohle. Ale nevím. Jako zas bychom si nemohli dát ten firepaper, nebo mohli? Já teď úplně nevím. Mám takový pocit, že nemůžem na něj používat žádnou z tady těch mazání. Co blbneš? Jo, teď si nabil čumák. Škoda, že mu to nedal damage. Když zajel do té stěny. Hele, tady to dobré u té stěny, ale...
Tak a teďka jako budem couvat hodně. Plítvání! A je dole. Co to bylo za rychlokill? To jsem ještě neviděla, to se mi tak nepovedlo. Lower Hindertomb Chalice. Můžeme jít do Lower Hindertomb Chalice Dungeonu? Překvapivě. Dalo nám to jen 5000. Což teda není moc na tyhle poměry, ale to nám jako nevadí. Tady si vezmeme ten zbyteček, co jsme měli, nějakých 67. Výborně. Další dveře tady teda nejsou. Občas se stává, že prostě je tady po layer 3 ještě layer 4, že se nám tady zpřístupní cesta, ale v tomhle případě to tak teda není. Dobře, tímhle máme teda vyčištěný Chalice Dungeon Hindertomb. Já se vrátím do snu. A asi to tu ukončíme, protože koukám, že časově nám to vlastně úplně už nestačí. Já vlastně tu první polovinu, co jsem vydala dřív na YouTube, jsem měla dostříhanou a vyrendrovanou hned, ale tady tenhle ten zbytek jakoby dotáčím. Už prostě nebyl čas a všechno. Asi si koupíme lahvičky do zásoby, protože už to pomalu budeme potřebovat. A co nás teda čeká příště? Já bych se teď na Chalice Dungeony s dovolením vykašlala a šla bych jednak vám teda ukázat vliv těch insightů. Necháme si takhle 17, možná si ještě přidáme další, ale to bych zase vyspoilerovala to, co tam jako se děje v tom městě, takže asi to necháme takhle na těch 17. Koukneme se teda, jaký to bude mít vliv, mrkneme se do různých částí Bloodborneu, do Jarnamu, tam, kde byla Witch, vlastně, takže můžeme do Hemviku se podívat. A pak bych šla teda zabít Roma. Během toho bychom si vlastně řekli, co všechno jsme pozbírali, dokumenty, rozhovory a zkusili bychom z toho nějak si trošku říct příběh. A pak bychom se možná mohli podívat na to místo, kde, od kterého máme pozvánku. Kanehurst Summons, co tady máme. Takže se půjdeme podívat do Castle Kanehurst, což je taková tajná lokace, která spoustu hráčům během prvního průchodu hrou jakoby uniklo i mně, protože vlastně vůbec ho nenapadlo jít do jeskyně a najít si tam nějakou poznámku z druhé strany v Josefka z klinik. A tam se teda půjdeme podívat. Asi tam ještě nebudeme zabít bosáka, protože ten je docela poměrně těžký, jeden z těch obtížnějších. Ale můžeme si to tam vyčistit, ukázat, je to pěkná zasněžená lokace. A pak se uvidí. Tak jo, tohle bylo Bloodborne, já vám teda děkuju za pozornost a mějte se. Ciao.